Sál kulturního domu v Boleticích hostil místní seniory, pro které místní klub seniorů zorganizoval podzimní setkání. Jsme ji vždycky pořádali v hasičárně, tak jsme letos si troufli tady na sál a jak je vidět, tak se nám to vydařilo, protože tady máme přesto lidi. S pestřením celé akce byl pozvaný hudebník. Hraje nám tady z Petřkovic pan Zdeněk Štusek. Ača na mě dopráží, má takový divný chodě, mě vám to až zaráží. A nechci nic slibovat, Ača bude vždy chovat. Který seniorům během odpoledne servíroval písně blízké jejich srdcím. Přijeli se za náma podívat taky ze sousedních obcí a hlavně přijeli z Lučína a z Bobrovníku, protože když jsem tam byla, tak jsem všechny pozvala sem do Boletic. A ty hlučínský jsou tady u nás poprvně. Bobrovníky ty jezdí každoročně na ples, tady na tom jsou poprvně. A jinak těm hlučínským se tady moc líbí, že tu nebyli a už si nás objednávají, že přijdou i k nám na ples. Přítomní se nenechali dlouho prosit a brzy se rozvlnili na tanečním parketu. Rádi bychom poděkovali obecnímu úřadu, který nám pronajal sál zadarmo, takže jsme nic nemuseli platit, jinak máme tady i tak, kdy prodáváme občerstvení. Ti, kteří se nenechali zlákat tancem, mohli si posedět s přáteli u něčeho dobrého. Je to dobře zorganizované, je tady hodně cizích důchodců, respektive seniorů, ať z Hlučína nebo z Kukelné, z Bobrovníku a tak dále. Za to bych chtěl poděkovat našim děvčatům, že se tak dobře postarali o všechno. Myslím si, že je to tu velice dobré. No, hudba je perfektní, bavíme se skvěle, vidíte to, jak všichni jsou v pohodě. Zabava krásná, jsme rádi, že po dlouhém čase, po delším, že tady zase je nějaká zabava, tak jsme rádi. Jsme tady poprvé a moc se nám tu líbí, moc. Vinečko nepiju, ale určitě bude dobré, protože jiní pijou, no, já nemusím jít všechno. No, jsou tam, jináč kolega hraje a super. No, tak dneska se bavíme dobře, dneska máme takzvanou karmašovou zabavu, což vlastně je při příležitosti posvěcení našeho kostela svatého Stanislava. Letos to máme zvlášť svátečnější, protože máme 100 let od posvěcení toho našeho kostela. Pěkně, protože já přišla i s dvouma hulkoma na to. No, taká postižená, ještě jen s hulkoma jsem musela přijít na to, bo mě pozvali. Je to lepší posadit se. Nádhera, mě se tady líbí. Nejkrásnější zabava, jsem tu prvníkrát a je to moc pěkné, moc. Bavíme, dobře. Tak teprve začala zábava, takže všechno se rozběhne, okolo půlnoci bude moc hezky. My jsme to museli vrátit našim kočkám tady z Boletic, protože oni byli u nás, tak my to vracíme jim. Je to tu hezké, je to prima, je to fajn, bavíme se dobře. Pro hosty a pro všechny, co se účastnili, máme tady občerstvení v podobě chlebíčku, zákusku a koláčů. A že je to skoro všechno vyprodané už teďko a tak to svědčí o tom, že boletický koláče vyhrávají. A i co se týče zábavy, hudby, a i co se týče jídla, bohužel je tu více lidí a nedovedli jsme si to tak rychle nějak spočítat a až nám pochybělo chlebíčku a koláčů, a jinak je to v pohodě. Vysoká účast na této akci dokázala, že seniori z Boletic se rádi a dobře baví. Z Boletic Markéta Jeníková.